Příjemný dobrý večer, vítejte zase po čase v Era světě. Dnes tady chceme společně oslavit 115. výročí Vysokého učení technického v Brně. Myslím si, že nejvíc oslavují vždycky danou školu skvělé výkony jejich studentů. A i když studenti dokáží být takový dobrý dárečci, tak právě ty skvělé výkony a objevy a to, co prostě je zajímavé, tak dokážou tu školu reprezentovat. Nejinak tomu bude i dneska. Na naší narozeninovou párty jsme pro vás připravili takový pásmo toho nejlepšího, co vzniká na půdě VUT. Představí se vám 7 studentů, každý z nich bude reprezentovat jednu fakultu Vysokého učení technického v Brně. Takže tady budeme mluvit třeba o mostech, jontech, implantátech, zkrátka všechno, co má v sobě nějaký tech, o technice. A každý z nich, každý z těch 7, na to bude mít přesně 10 minut. Je na něm, jestli s váma bude diskutovat těch 10 minut, nebo jestli bude 10 minut prezentovat, ale nesmí tu hranici nikdy překročit. Na to budeme dbát my a potom je taky zhodnotíme, ty studenty. Komu budou prezentovat? Moc rád bych tu přivítal především zástupce Vysokého učení technického v Brně, konkrétně paní docentku Irenu Artmutidisovou, dobrý večer, a pana prorektora Miroslava Doupovce, dobrý večer i vám. A rovnou vás pozvu sem na pódium, jestli byste neřekli úvodní slovo. Tak dámy a pánové, já vás taky všechny vítám. Pan moderátor říkal, že soutěžící mají každý 10 minut. Nám žádný limit nedal, takže my tady můžeme mluvit třeba každý půl hodiny, ale takhle to nebude. Já vás tady teda všechny vítám a tahle ta soutěž, řekl bych, má podle mě takový význam také v tom, že firmy, když jako si děláme průzkumy mezi firmami, tak oni často říkají, že studenti naši jsou odborně zdatní a že se naučili teorii a že umí všechno jako spočítat a dobře jak si aplikovat, ale neumí často prezentovat svoje výsledky. Takže to je to, co jako podle firem často studentům chybí. No a teďka se to studenti učí třeba během této soutěže, to je první věc. A druhá věc, co jsem chtěl ještě říct, že máme někdy s některými firmami takové špatné zkušenosti, že po nás chcou pouze absolventy, že někdy chtějí, aby VUT byla taková personální agentura, která dodává firmám studenty a často nás jako nepodporují nějakým způsobem. A to je právě opak je pravdou v případě ČSOB, která podporuje tady tuhletu soutěž, takže bych chtěl tímto této bance poděkovat. A děkuji také vám všem. Předávám slovo své kolegyni Ireně Artmutidisové. Dobrý večer, děkuji za slovo. Já jsem chtěla říct, že se tady vidíme znovu po roce, ale není tomu tak, je to vlastně znovu v tomto roce a vlastně dnešní večer je, jak by řekl kolega matematik, o jedné známé a v tomhle případě 7 neznámých. Známé je místo, neznámí jsou studenti a jejich vlastní prezentace a to, jakým způsobem vlastně nám předvedou svoji, nebo odprezentují svoji bakalářskou práci. Takže já myslím, že nás čeká příjemný večer, takže mi nezbývá nic jiného, než vám popřát hodně úspěchů, málo trémy a hezký večer. Děkujeme moc. Díky moc. A ještě bych tu rád přivítal pana inženýra Petra Michala, korporátního bankéře ČSOB, díky kterému tady vlastně dneska jsme. Dobrý den. Nejsme tady jenom díky ČSOB, jsme tady také hlavně díky brandu Era, který vlastně tady tohle krásné místo, tady tu interaktivní kavárnu. Jak řekla paní prorektorka, jsem strašně rád, že se tady letos už podruhé můžeme setkat u této velmi zajímavé akce, která vlastně letos na jaře vznikla jako takový pilot, jako taková zkouška, možnost dát vám 7 nebo respektive 8 nejlepším studentům možnost zkusit si odprezentovat před velkým publikem výsledek vaší 3leté práce. A tady z toho pilotu se stala velmi zajímavá věc, všichni si to velmi chválili, tak jsme se dohodli, že v téhle tradici zkusíme pokračovat. Takže já vás tady velmi vítám na druhém ročníku, věřím, že to není poslední číslo a že tady tato tradice bude pokračovat. Přeji teda
prezentujícím mnoho pevných nervů, ať se jim podaří jejich dílo dobře odprezentovat, a vám všem, kteří tady budou i v roli odborné poroty, dobrou volbu, aby vyhrál a umístil se na tom prvním místě ten nejlepší. Díky moc. Tak, nutno podotknout ještě, že samozřejmě studenti se na tenhle večer dlouze chystali, takže všichni už jim držíme palce, aby to všechno klaplo. A pojďme na ty prezentace. Jako první se nám představí Iveta Kočíbová z Fakulty podnikatelské. Iveto, předávám vám slovo. Dobrý večer všem. Já jsem tady dnes proto, abych vám pověděla něco málo o virtualizaci serverů, kterou jsem se zabývala v mé bakalářské práci. Mnozí z vás se možná ještě nesetkali s pojmem virtualizace, proto vám se pokusím stručně představit, co to virtualizace je. Tak to vypadá tradiční architektura serverovny, kdy jeden fyzický server, stroj, představuje jeden server, na kterém běží operační systém a aplikace. Virtualizace dělá to, že tady tuto tradiční architekturu přesune na jeden jediný fyzický počítač, jeden jediný fyzický server. Přesunuje se to tak, že z fyzických serverů se vytvoří jejich obraz, což je v podstatě pouhý soubor, a ten se spustí ve speciálním virtuálním prostředí na tom fyzickém serveru. Představte si jeden fyzický počítač, v tomto případě to je tedy server. V něm jsou obsaženy fyzické výpočetní prostředky, jako je operační paměť, procesor, síťová karta, nějaké diskové úložiště. Na tomto fyzickém počítači, kterému se též říká hostitel, běží speciální software, kterému se říká hypervizor, a ten celou tu virtualizaci umožňuje a obstarává. Na tom fyzickém počítači, na tom hostiteli, běží ty virtuální stroje, hosté. Každý z těch hostů má svůj vlastní operační systém, má svoje vlastní aplikace a navzájem na sebe nevidí s tím druhým nebo s těmi dalšími virtuálními stroji. Hypervizor potom dělá to, že vezme kapacitu výpočetních prostředků fyzického stroje a poskytuje a rozděluje ji jednotlivým virtuálním strojům. Analogicky si to můžete představit v reálném životě tak, že vy jste hostitel, pořádáte večírek a máte nějaké hosty pozvané a nabídnete jim občerstvení, pití a tak dále, a oni si ho mezi sebou dělí, využívají. Dá se to hezky představit. Zde mám příklad, jak může vypadat prostředí, ve kterém se spravují virtuální počítače. Konkrétně mám vybraný jeden fyzický stroj fyzického hostitele a na něm běží jednotlivé virtuální počítače. Vidíme, v jakém jsou stavu, vidíme, jakou mají předělenou kapacitu výpočetních prostředků. Tady na tomto obrázku mám vybraný už konkrétní virtuální počítač a vidím vlastně, jaký je na něm operační systém, vidím jeho název, vidím, jakou má předělenou kapacitu, jak ji využívá a podobně. Dá se tam provádět různé akce, jako je vypnout počítač, zapnout, různě spravovat. Dostávám se k tomu, proč vůbec virtualizovat, k čemu to je dobré. Představte si 10 fyzických serverů v serverovně, zabírají spoustu místa, protože server je velká krabice, tak je spoustu kabeláže a podobně. Naproti tomu, pokud je virtualizujeme, tak nám vzniknou například jenom 3 fyzické servery, takže to ušetří spoustu místa, spoustu kabeláže a podobně. Dalším aspektem je rozhodně čas. Pokud potřebujete vytvořit, nebo pokud potřebujete pořídit fyzický server, zabere to spoustu času, než ho objednáte, než vám to někdo doveze, zapojíte, nainstalujete a podobně. Když máte virtuální prostředí, tak vytvoření jednoho serveru je otázka asi 15 minut, což je hodně. Hodně velká úspora časová. A čas jsou peníze. Dalším aspektem je úspora energie.
10 fyzických serverů samozřejmě spotřebovává elektrickou energii ze sítě, také topí ty zdroje a je potřeba server rovnou klimatizovat. Stojí to hodně peněz. Oproti tomu, pokud máte pouze 3 fyzické servery, tak méně topí, spotřebovávají méně energie, takže ušetříte i na energii. Toto všechno vám uspoří peníze, hodně peněz. Já jsem svoji bakalářskou práci zpracovávala ve firmě, kde potřebovali modernizovat serverovnu. Serverovna čítala 10 fyzických serverů a nabízely se dvě řešení. Buď tradiční řešení, což bylo v podstatě to, že pokaždé, když by server dosloužil, a mimochodem průměrná životnost serveru je 5 let, tak by se musela nakoupit nová technika, nový hardware a každých 5 let by se tato situace opakovala. Oproti tomu se nabízelo virtualizované řešení, kterým jsem se zabývala já. V mé práci jsem navrhla pouze 3 fyzické servery, na kterých potom běží ty jednotlivé virtuální počítače, virtuální servery. Dle propočtu, tedy tradiční řešení vyšlo na 3 510 000 korun, ale musím říct, že to je za období 5 let. Je to investice za období 5 let. Oproti tomu, dle propočtu virtualizované řešení vyšlo na 2 897 600 korun, ale je to jednorázová investice. Největší podíl na této částce má investice do hardwareu, do hardwareového vybavení. Firma se tedy rozhodla pro virtualizované řešení, protože ta investice se jí určitě mnohonásobně vrátí. To řešení je tam v té firmě zavedené a jsou s ním spokojení. Abych se dostala k nějakému srovnání výhod a nevýhod, tak vám ukážu takový jeden malý experiment, nebo spíš příklad. Virtualizace dělá to, že zajišťuje vysokou dostupnost aplikací a dělá to tak, že máme 2 fyzické počítače, na nich běží ty virtuální servery. Pokud mi jeden vypadne, jeden z nějakého důvodu odejde, přestane fungovat, tak ve virtuálním prostředí se ty servery takto jednoduše přesunou na druhý počítač, který je jeho zástupcem v podstatě, a ty servery běží dále v pořádku. A aplikace jsou stále dostupné, koncový uživatel není nijak postižen. Takže virtualizace zajišťuje vysokou dostupnost aplikací a také zajišťuje efektivitu, protože dokáže lépe hospodařit s výpočetními prostředky fyzických strojů. Zeptám se vás, na kolik procent si myslíte, že fyzické servery využívají kapacitu svých výpočetních prostředků? Operační paměť, CPU. Tipnete si někdo? Ano? Jste blízko, je to 5, maximálně 20%. Ale byl jste blízko. Je to reálné. Takže virtualizace zajišťuje vysokou efektivitu využití. Dále, jak už jsem se zmiňovala, uspoří náklady, čas i energii a infrastruktura je velmi snadno rozšířitelná. To znamená, pokud potřebujete nový server, otázka 20 minut. Určitě bych měla zmínit i nějaké nevýhody. Někomu se může zdát, že ta počáteční investice je vyšší, ale opravdu se to vyplatí, protože jednou investujete a potom už ta investice do rozšíření té infrastruktury není tak velká jako při klasickém řešení. Musím upozornit, že virtualizované prostředí není vhodné pro databázový server. Je z něho potom veliká odezva, takže každá firma, která virtualizovala, se zpátky vracela databázový server na fyzický. A jako nevýhodu jsem zmínila i zaškolení IT techniku, ale to jenom z toho důvodu, že je potřeba ty zaměstnance proškolit, poslat na nějaké školení, ale dá se to brát i tak, že zaměstnavatel potom zvyšuje jejich vzdělání a posune je kariérně dále. To by bylo ode mě všechno. Já vám velice děkuji a předám.
My děkujeme za krásnou názornou prezentaci a protože, jak říkala Iveta, čas jsou peníze, máme čas na jednu otázku. Kdo si ji vezme? Chcete se kdokoliv na cokoliv zeptat? Nebylo by pro ty firmy vlastně výhodnější, kdyby ty servery kupovaly třeba za nižší cenu od nějakých velkoodběratelů a prodávaly je třeba po roce? Takže vy tady mluvíte, že 5 let si jim vyplatí nějaká investice, ale když vlastně koupí ten server ve velkých nákladech a prodají to po roce, prodají to vlastně, můžu to teoreticky prodat, co to koupilo, není to pro ně výhodnější? Jestli to je pro ně výhodnější, těžko říct, to záleží na tom, jak si to každá firma propočítá. Samozřejmě takovéto firmy nakupují od velkých dodavatelů, mají smluvní ceny. Já jsem vycházela z ceníkových cen, co jsou uvedeny na internetu, a ta cena může být klidně i o třetinu nižší potom za ten hardware. Ale investice do hardwareu je opravdu obrovská a je rozdíl, jestli investujete každých 5 let pouze do 3 serverů, anebo do 10 serverů každých 5 let, nebo i každý rok klidně. Furt je to rozdíl, jestli investujete do 10 nebo do 3. I kdybyste investoval každý rok s tím, že byste je vždycky prodal. Rozumíte? Nebo řekla jsem to nějak jasně? Není tam třeba problém s chlazením? Vy jste říkala, jste se ptala vlastně na ten výkon, že tam máme nějaký výkon, že normální servery pracují 5%, jste ta říkala. A vy jste říkala, že to nějakým způsobem virtualizujete, to znamená, že se určitě musí zvětšit výkon tady toho serveru, který bude zaobírat těch dalších x serverů. On v podstatě pracuje pořád stejně, akorát dokáže lépe vytěžit ty svoje prostředky, lépe to rozdělit. Ne, on nepracuje na 5%. On pracuje třeba, řekněme, na 50%. Možná, že to trošičku více topí, to ano, ale pořád je to rozdíl, jestli topí 3 anebo 10 serverů. Pořád je to o tom množství. Děkujem. Pokračování této debaty si můžeme poslechnout po skončení těch 7 prezentací. Bude na to určitě příležitost, zůstáváme tady. A teď už jsem pozvu Pavla Kolesu z Fakulty chemické. Dámy a pánové, krásný večer. Čeká nás chvilka chemie. Nemáme moc času, tak pojďme na to. Spousta lidí si myslí, že práce chemika, pokud se tak já za ně mohu považovat, či nějakého výzkumného pracovníka spočívá v tom, že si na papír napíše nějaké reakce, pak jde do laboratoře a vyrobí produkt, na kterém zaručeně vydělá miliony. Bohužel je vám asi jasné, že tak toto v reálném světě opravdu nechodí. A obecně platí, že na jeden úspěšně objevený, vydařený produkt připadají desítky či stovky neúspěšných experimentů. Tento pravděpodobně bude jeden z těch neúspěšných. A tyto experimenty jsou často poměrně finančně náročné. Aby se tyto finanční ztráty nějakým způsobem minimalizovaly, využívá se takových vedlejších, jednoduchých a hlavně velice levných experimentů, které nám umožní zjistit, jak námi zkoumané látky se budou v nějakém systému chovat, jak jedna látka bude ovlivňovat pohyb druhé látky a podobně. Jednou z těchto metod jsem se zabýval i já v rámci své bakalářské práce. Konkrétně se jednalo o difuzní metodu, neustálenou difuzi v kyvetách. Pomocí této metody jsem zjišťoval, jaký je vliv chytozanu na transport jontů. Jinými slovy, jak tato látka ovlivňuje pohyb jontů nějakého námi zvoleného modelového barviva. Co je to vlastně ten chytozan za látku? Mnohými věci je chytozan označován za materiál 21. století. Kdyby se vám do rukou čistě náhodou dostal nějaký článek o využití chytozanu, budete si pravděpodobně myslet, že je to naprostý zázrak, že je to největší vynález od doby parní lokomotivy, jelikož to využití chytozanu je opravdu velice široké. Například ve farmaceutickém průmyslu se z něj vyrábí samostřebávací chirurgické nitě, kontaktní čočky či nějaké systémy na nosiče léčiv. Dále může být využit v kosmetice, zemědělství a podobně. Takže ta paleta využití chytozanu je opravdu velice, velice široká. Jako látka se získává z chytinu, což někteří z vás možná víte, je základní stavební složka schránek, korýšů, kutikul, hmyzu a podobně. Takže pokud šlápnete na nějakou schránku korýše, tak to křupnutí má za následek právě ten chytin.
Celý můj experiment byl založen na difuzi. Difuze je jeden z nejpřirozenějších procesů vůbec. Setkáváte se s ní prakticky dnes a denně. Například, když si vaříte čaj. Sáček s čajem ponoříte do horké vody a za několik minut máte ten čaj vylouhovaný v celém objemu. Toto je právě ta difuze. Na obrázku vidíte difuzi barviva a podobné barvivo jsem využíval i já ve svém experimentu. Jednalo se o barvivo amidočerň, mělo takovou tu modrou barvu a já jsem zjišťoval, jak ta látka, ten chytozan, ta zázračná látka, o které jsem mluvil před chvíli, ovlivňuje proces pronikání tohoto barviva, ovlivňuje difuzi toho barviva. Při samotném experimentu jsem tedy smíchal roztok chytozanu s agarózou a nalil do takové plastové kivety. Já vám to tady pošlu, abyste se podívali, o čem vůbec hovořím. Tak jak vidíte, je tam takový gel, někdo si může myslet, že je to puding. Ten gel právě způsobí ta agaróza, která je zde velice důležitá, aby nám vytvořila nějakou gelovou formu, díky které můžeme tyto procesy sledovat. Po zatuhnutí tohoto gelu byly 4 kivety umístěny do takové skleněné nádoby, v které bylo nalito to barvivo, ta amidočerň. A my jsme tedy sledovali, jak to barvivo zalézá do struktury toho gelu. Jak vidíte, jedna ta kiveta je čistě bílá, to je ta čistá, než se tam položila, a pak jsme sledovali, jak to barvivo zalézá do toho gelu. Každá z těch kivet měla různou koncentraci a měření probíhala při 3 různých teplotách, 30, 40 a 50 stupňů Celsia, abychom zjistili, jaký má teplota vliv na tento experiment. Pokud to nebudete oblízovat to barvivo, tak se vám nikomu nic nestane. Samotné měření toho experimentu probíhalo takovýmto přístrojem, je to přístroj spektrofotometr, který nám umožní změřit, kolik toho barviva máme v každém místě. Nevýhodou těchto přístrojů je ale to, že měří pouze v jedné oblasti. Tu kivetu by proměřili, dejme tomu, v půlce, což je pro nás nevýhodné. Proto jsme si u nás na fakultě sestrojili takovýto vynález, do kterého umístíme tu kivetu, vložíme to do toho přístroje a pak jednoduchým otáčením si můžeme, tady vidíte i metr, můžeme proměřit tu kivetu v různých polohách. Takže toto je takový náš příspěvek k tomu experimentu. Co se týče výsledku měření, z těchto naměřených koncentrací jsme zjistili rychlost difuze, rychlost pronikání barviva do struktury toho gelu. Jak vidíte na tomto grafu, zde je rychlost difuze a zde je rostoucí koncentrace v těch kivetách. 4 kivety, 4 různé koncentrace. Je tedy zřejmé, že s rostoucí koncentrací toho chytozanu s rostoucím množstvím toho chytozanu uvnitř toho gelu, dochází výrazným způsobem ke snižování té rychlosti difuze. Tím pádem můžeme s jistotou říct, že chytozan výrazným způsobem snižuje tady ten pohyb a výrazně omezuje pronikání toho barviva do struktur gelu. Pravděpodobně si teď všichni říkáte, co z toho, k čemu nám to je. Je teda hezké, že chytozan nějakým způsobem ovlivňuje, zpomaluje pohyb toho barviva, ale k čemu nám to je. Je velice důležité říci, že to barvivo zde vystupuje pouze jako model, a to model nějaké skutečné látky. Takže například, pokud nás zajímá, jak bude chytozan, či jakákoliv jiná látka, reagovat s jinou látkou, tak tu jinou látku můžeme nahradit za barvivo. Na trhu existuje obrovské množství barviv, takže jistě vybereme to, které nám nejvíce vyhovuje a nejvíce se podobá námi zkoumané látce. A díky tomu si ověříme, jak ty dvě látky budou spolu reagovat, jak jedna bude ovlivňovat pohyb té druhé látky. Pokud by vás zajímalo nějaké reálné využití této metody, tak látky na bázi chytozanu, takzvané biopolymery, jsou látky, které mají významné chelateční schopnosti. Což znamená, že jsou z roztoků nějakých těžkých kovů tyto těžké kovy na sebe nachytávat. Například olovo, kadmium, měď a podobně. Jsou schopny z nějakých průmyslových vod na sebe nachytávat tyto těžké kovy a díky tomu čistí tyto odpadní vody. A pomocí této metody, když si vybereme 10 látek, které by eventuálně byly schopny tyto vody čistit, tak pomocí této metody můžeme s naprostou jistotou říct, která z těchto látek je nejefektivnější, která má největší účinnost a díky tomu můžeme tuto látku vybrat pro naši nějakou další aplikaci. Ustadí nám to spoustu času a hlavně peněz. Byl bych velice rád, kdybyste si z mé prezentace odnesli to, že existuje nějaká metoda, ideálně difuzní metoda. Skvělé by bylo, kdybyste si zapamatovali i, že se jmenuje neustálená difuze v kivetách. A obrovskou pomocí této metody můžeme tedy zjišťovat, jak jedna látka ovlivňuje pohyb druhé látky, jak dvě látky spolu reagují.
Obrovskou výhodou této metody je její univerzálnost. Já jsem to sice zkoušel, nebo ve své bakalářské práci jsem se zabýval studiem chytozanu s tím barvivem, ale místo toho chytozanu můžeme použít prakticky jakoukoliv látku, která je nějakým způsobem rozpustná. Další výhodou této metody je její jednoduchost, jelikož, jak vidíte, je to takové hraní si s barvami, nic složitého. A co je asi nejdůležitější, tak je finanční i technická nenáročnost. Prakticky nám stačí pouze ty plastové kivety, které stojí pár korun, a ten přístroj spektrofotometr, kterým je dnes vybavená skoro každá laboratoř. A co je nejdůležitější pro mě, což jsem ještě nezmínil, tato metoda je vyvíjena pouze u nás na fakultě, takže nikdy jde na světě se s ní nesetkáte. A já jsem se v rámci své bakalářské práce mohl podílet na optimalizaci této metody. To je ode mě k vám vše. Já vám děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek večera. Pavle, my děkujeme za skvělou prezentaci a je čas zase na jeden až dva dotazy. Tak chcete se kdokoliv na cokoliv zeptat? Pokud ne, tak to přičítám tomu, že to Pavel opravdu jako vystřih, že to je všechno jasný. Kdybyste si to náhodou rozmysleli, bude čas ještě po skončení 7 prezentací. Pavle, díky moc ještě jednou. Děkuji. A jdeme dál ke stavební fakultě a tu nám představí Gabriela Tomisová. Dobrý večer, dámy a pánové. Mé jméno je Gabriela Tomisová a dovolte mi, abych vám představila svou bakalářskou práci Návrh železničního mostu o jednom poli. Jakou ukázku vám posílám do publika, aspoň malou ukázku své bakalářské práce. Cílem a tématem mé bakalářské práce byl tedy návrh železničního mostu. Jedná se o jednokolejnou železniční trať první třídy s dynamickým součinitelem a maximální rychlostí 120 km za hodinu. Předem nebylo určené žádné místo konkrétní, tedy zvolila jsem si fiktivní místo na trati z Ostravy do Frýdku Místku a jako přemostění jsem si tedy zvolila řeku a cyklostezku. Jako první jsem navrhla tři varianty mostu, které jsem dále posoudila a vybrala jsem z toho nejlepší a tuto variantu jsem dále zpracovávala. Jako první variantu jsem navrhla železobetonový most s dolní mostovkou, tvořenou dvěmi parapetními nosníky, které byly předepjaté. Další varianta byl železobetonový most s horní mostovkou, tvořený také dvěmi parapety předepjatými s osovou vzdáleností 3,2 metru. Jako poslední varianta byl navržen ocelový most příhradový ocelový most s dolní mostovkou s výškou hlavních nosníků 3 metry. Po posouzení všech variant jsem si vybrala železobetonový most s dolní mostovkou s parabolickým náběhem hlavních nosníků a tuto variantu jsem dále zpracovávala. Vybraná varianta je tedy tvořena dvěmi hlavními nosníky, které jsou předepjaté. Jak vidíte, hlavní nosníky jsou tvořeny parabolickým náběhem a to z důvodu, že parabolická křivka dokonale vystihuje obalové křivky maximálních momentů od pojezdu vlaku. Dále je most tvořen mostovkou s tloušťky 400 mm a dvěmi nadpodporovými nosníky. Jak jsem říkala, tak most je zatěžovaný pojezdem vlaku a to hodnotou 25 kN na metr 80 kN na spojitém zatížení mimo toto spojité jiné zatížení. Zatížení jsem krokovala po jednom metru, aby dokonale simulovalo pojezd vlaku, z čehož jsem získala jednotlivé obalové křivky. Z těchto obalových křivek jsem sestavila jednu křivku obalových maximálních momentů a tato křivka mi pomohla k tomu, abych získala geometrii hlavního nosníku. Jak vidíte, tedy výška hlavního nosníku v polovině rozpětí je něco kolem 2,5 metru a na podporách 1,5 metru. Délka mostu celého je 25 metrů 400. Celý most je stvořen z betonu 3D30-37, z betonářské výstuže B500B a na předpínací systém byl využit systém firmy Freycinet. Jako první jsem model řešila na prutovém modelu. Byl vytvořen model v programu SCIA Engineering s konstantním průřezem. Jak vidíte, hlavní nosníky stále nemají parabolický náběh, neboť to prutový model nedovoluje. A tento model jsem zatěžovala všemi zatěžovacími stavy, tedy vlastní tíhou, ostatním stálým zatížením, což jsou zařízení mostu a pojezdem vlaku. Z těchto zatížení jsem získala hodnoty ohybových momentů, díky kterým jsem dále navrhla předběžný počet předpínacích lan, tedy na číslo 90.
Tento protový model jsem také posoudila na mezní stav použitelnosti, na který mi vyhověl. Dále jsem most řešila na podrobném 2D modelu, také v programu SCIA Engineering, kdy už jsem využila parabolický náběh hlavních nosníků. Most byl podepřen podle schématu a byl zatížen stejnými zatěžovacími stavy. Maximální odchylka mezi prutovým modelem a 2D modelem byl 5%, tudíž můžu posoudit, že model je správně namodelovaný. Hlavní otázka, nebo výpočetní model vypadal takto, tvořený hlavním nosníkem, mostovkou, předpínací výstuží a nadpodporovými nosníky. Hlavní otázkou byla interpretace výsledků ze samotného programu, nebo nemůžeme vždy věřit výsledkům z programu a určitě musíme rozumět tomu, co tam zadáváme a co z programu vůbec požadujeme. Proto, abych mohla získat hodnoty, ze kterých bych dále dimenzovala, jsem nemohla využít funkcionality žebra, která se zakládá na spolupůsobení trámu na spolupůsobící šířce, neboť v programu SCIA je tato funkcionalita založena pouze na tom, že hlavní nosník by mohl lícovat s dolní nebo s horní mostovkou, teda s mostovkou pouze dole nebo nahoře. Já jsem to využít nemohla, tedy musela jsem hodnotu ohybového momentu spočíst jako hodnotu momentu na hlavním nosníku, sečíst normálovou sílou vynásobenou příslušnou excentricitou a ohybovým momentem vynásobenou příslušnou efektivní šířkou. Pro posouzení správnosti jsem si také namodelovala druhý model jako výpočet jako žebro, jak vidíte, je tady lícování s mostovkou a rozdíl mezi momenty jednotlivými je nějakých 2 kN, což je opravdu v této hodnotě zanedbatelné a můžu považovat svůj výpočet za správně provedený. Na tomto modelu jsem navrhla také předpětí, navrženy byly 2 kabely po 13 lanech a 1 kabel po 19 lanech. Byly také vypočtené změny předpětí, ke krátkodobým ztrátám byl využit program SCIA Engineering a vyšly kolem 6,5%. Dlouhodobé ztráty byly počítány celé ručně a vyšly ve všech kombinacích kolem 8%. Hlavní nosník byl také posouzen na mezní stav použitelnosti, jedná se o posouzení vzniku trhlin na nadměrných průhybů a na tyto posouzení mi hlavní nosník vyhověl. Také byl hlavní nosník posouzen na mezní stav únosnosti, kdy byla stanovena 9% rezerva díky předpínací výstuže. A hlavní nosník byl také posouzen na smyk. Dále byla dimenzovaná deska, a to ve dvou oblastech a ve dvou řezech. A jenom pro ukázku tady mám, jak se interpretují výsledky z programu a jak se dále navrhuje výstuž. V různých oblastech a také byla deska posouzena na smykovou výstuž. A jenom pro závěr doufám, že můj most by nedopadl jednou v budoucnu takto. To je všechno, děkuji za pozornost. Taky moc děkujeme za krásné působivé obrázky. Chcete se kdokoliv na cokoliv zeptat? Jaký byl důvod, že jste si vybrala tuto variantu toho mostu z parapetního, ne třeba ocelový most? Tak určitě kvůli využitelnosti, neboť dvoutrámové mosty už se v dnešní době moc nedělají, když uznávám, že asi tento můj parapetový by se taky asi nestavěl. A také z důvodu ocelový most jsem si navrhla jen tak pro svou zajímavost, neboť jsem studovala betonové konstrukce. Ale hlavní důvod je, protože ten betonový dvoutrám by už se asi pravděpodobně nestavěl. Já jestli k tomu můžu říct, tak ocelové mosty za jedno jsou dražší. Takže to bych viděl jako hlavní důvod. Děkujeme za další důvod a děkujeme taky za vysvětlení, když Gabriela se mi omlouvala, že nemůže na seminář prezentačních dovedností, tak říkala, že musí na beton. Tak teď mi to konečně došlo, v čem je ten beton tak důležitý. Ještě se chcete kdokoliv na cokoliv zeptat? Prosím. Prosím vás, je tento most odolný proti většímu zemětřesení? Na to nebyl posuzován. Nepočítala jste s tím? Ne, nepočítala. Tak ve Fritku asi nebude, ale kdyby třeba chtěli ten most postavit v Los Angeles? Posuzovala jsem jenom na klasické zatížení, na zemětřesení jsem neposuzovala. Nemáte tušení, jak by to dopadlo? Doufám, že dobře. Děkujeme moc, Gabrielo, za skvělou prezentaci, díky moc. A
Posouváme se zase k úplně jiné fakultě, konkrétně k fakultě elektrotechniky a komunikačních technologií, kterou tady bude reprezentovat Radek Hájek. Radku, předávám vám slovo. Dobrý večer. Já jsem se ve své bakalářské práci zabýval implementací procesoru do obvodu FPGA. Na úvod bych řekl něco k digitálním systémům nebo návrhu digitálních systémů obecně. Je to poměrně mladý obor, to znamená vznikl někdy v polovině minulého století objevem tranzistoru, za kterými byla mimochodem právem udělena Nobelova cena. Postupně se všechno vyvíjelo a asi o 10 let později byl vyroben první integrovaný obvod. Později zase přišla nová firma Intel, dodnes největší výrobce procesorů vůbec, která navrhla první procesor na světě. Vzniklo to tak, že byla potřeba univerzálního obvodu, aby pokryli všechny svoje zadané úkoly a tím vlastně vznikl procesor. Je to logický obvod, který vykonává sled instrukcí uložených v paměti a tím plní jakoukoliv funkci. Procesorem se však tento vývoj nezastavil a postupně se programovatelné obvody vyvíjely dál až do momentálně nejlepší nebo nejlepší programovatelný logický obvod jsou programovatelná hradlová pole, nazývaná FPGA. Programuje se to jazykem HDL a v podstatě je to složeno z takových bloků, které je možné naprogramovat jakkoliv a vlastně potom dělají jakoukoliv logickou funkci, kterou požadujeme. Mimochodem tam vzadu je potom ukázka na tom monitoru, co všechno jde nacpat do takového obvodu FPGA, kdy jsme ve škole v rámci jednoho předmětu tvořili projekt, kde bylo cílem vytvořit hru. Bylo to teda ve skupině, byl na to celý semestr, takže tak se můžete potom podívat. Teď už si něco řekneme k procesu návrhu digitálních systémů, konkrétně tedy, co jsem dělal v rámci své bakalářské práce. Na začátku je nějaká specifikace, nějaké zadání, co mám udělat. V mém případě to bylo jednoduché, protože jsme vzali existující procesor a zadáním bylo ho napodobit do obvodu FPGA. Tím pádem v této fázi bylo mým úkolem nastudovat celý procesor, jak to funguje, co všechno je potřeba, aby to umělo, dělalo a tak dále. Potom se vezme celý systém jako celek a rozdělí se na menší bloky, protože návrh po menších blocích je mnohem jednodušší. Mimochodem výhoda tohoto přístupu je taky to, že třeba když jsme dělali ten projekt ve více lidech, tak se dobře rozdělí práce, že každý navrhuje nějaký blok. Potom se navrhnou jednotlivé bloky. Tady v této fázi jde hodně o čmárání na papír, to znamená různé schématka, diagramy, všechno čmárat na papír. Je to ideální, protože dobře se v tom škrtá. Hodně se v této fázi ještě mění, takže je dobrý nedávat to do žádné digitální podoby, ale prvně na papír. Když máme všechno dobře navrhnuto, tak se přejde do fáze, kdy se celý ten obvod popíše v jazyce VHDL. To znamená, všechno, co jsem navrhl, přepíšu do tohoto speciálního jazyka. Na základě toho jazyka už mi vygeneruje všechno, co potřebuju. To znamená, vypadne z toho třeba například takovéto schéma, který vám asi nic moc neřekne, ale je to vlastně logické propojení všech těch bloků v FPGA. Na základě toho VHDL popisu je taky možno celý systém verifikovat, to znamená zase tak, jak se navrhovalo od menších bloků, tak tady se verifikuje zase menší bloky, takže ověřím, že ty malé bloky fungují jako základní funkce a až poté přistoupím k verifikaci celého toho systému. To pak probíhá na základě nějakého automatického testování, kde se pomocí skriptu popíšou nějaké programy, nechá se to projet přes noc a pokud všechno dobře dopadne, tak je možno přistoupit k funkčnímu testování, kdy se to právě nahraje třeba do takové desky, která je tam, na které běží ta hra. A když to všechno funguje, tak jsem teďka bakalář a můžu vám to tady všechno prezentovat. No, teď se asi ptáte, proč se to dělá, nebo proč si nezajdu někam do obchodu s elektronikou koupit si ten procesor jako diskrétní součástku. Ono, tento přístup má hodně výhod.
Hlavní výhoda je, že si to můžu přizpůsobit na míru aplikaci, do které to potřebuju. Můžu si taky doplnit instrukční sadu, protože když si to koupím v obchodě, tak už prostě mám obvod, nic tam nezměním, takhle si to můžu jakkoliv přizpůsobit svým potřebám. Navíc můžu do jednoho FPGA nahrát více takovýchto logických bloků, tím pádem můžu mít víc jader procesorů v jednom a tak dále. Využití. Využití mého procesoru není asi nikterak velké, protože na něj nemám licence, to znamená, nemůžu to vyrábět ani prodávat. Ale pro výukové účely si myslím, že to není úplně špatný. Důležitý je, že já sám jsem se na tom naučil hodně věcí, co se týká digitálního návrhu. Jinak možné využití v akademickém světě je pro řízení nějaké komunikace nebo nějaké zabezpečení zase komunikace s periferiemi. To je ode mě vše, já vám děkuji za pozornost. Radko, díky moc. Váš dotaz? Chcete se na cokoliv zeptat? Nebojte se, není to tak složitý. Radek nám to krásně ukázal všechno. Když tak vás ještě jednou tak nějak nasměru, až všechno skončí, koukněte na to, co Radek přivez, je to opravdu zajímavý, minimálně barevný. A neváhejte se Radka třeba doptat. Jsou to krásné věci, které se tady prezentují. Díky moc za skvělou prezentaci. A jdeme zase úplně jinam. Fakulta výtvarných umění a Tomáš Pavlacký. Dámy a pánové, pěkný podvečer vám přeju. Na úvod bych, abych vás nějak uvedl do kontextu, navštěvuju sochařský ateliér, jsem tedy sochař. Vybral jsem si poněkud zvláštní téma, chyba přenosu informace. Budu používat proto takové zkrácené slovíčko, glitch. Nejdřív vám vysvětlím, co to pro ty, kteří neví, co to vlastně ten glitch je. Už John Glenn v projektu Mercury v 62. roce jako astronaut poprvé to oficiálně pojmenoval glitchem a pojmenoval to jako drobná změna napětí v elektrickém obvodu, která má za následek chybu systému. Tak drobná změna, že ji třeba nezaznamenají ani pojistky, tudíž proti nevěděli, jak se jí třeba bránit. Glitch tady existoval ale už hodně dávno předtím, ale nejvíce se s ním začalo pracovat vlastně od 50. let. Já tady mám napsáno třeba to využití. Využití v nějakém praktickém životě nějak existuje třeba v grafickém designu, nebo co se týče hudby a výroby různých syntezátorů a podobně. Vlastně fungovalo to všechno od 50. let, respektive jak kolega tady zmínil transistor, rok 47, tuším, vlastně už existovaly všechny tady ty obvodové systémy. Glitch potřebuje vždycky na nějaké informaci parazitovat, protože nebyla by chyba té informace, kdyby žádná informace neexistovala. Jo, tady já ještě zpět si dovolím. Můžete například vidět klasický grafický glitch, kdy se vám začnou pixelizovat obrázek a podobně. To právě třeba využívají ti grafičtí designéři. Tady jeden z dalších typů glitchů, které můžete potkat třeba na videokanálech a podobně, třeba ohledně tohohle glitche, to jsou typy, kde ten glitch parazituje, když už použiju znovu tohle slovíčko, na tvářích lidí, většinou známých politiků a podobně. A ohledně toho třeba vznikla skupina lidí, která díky tomu věří, že naši zemi osidlují reptiliáni, takzvaní mimozemští agresoři a věří tomu. A mě to strašně bavilo, tady to kolem toho, ta práce s tou chybou a říkám si, jak to zpracovat, protože všechno je to pěkný, je to super, ale já jsem sochař a ono je to všechno plochá. Vždycky to bylo využené v ploše a ve zvuku. Tudíž jsem šel dělat sochu. Zdánlivě přecházím na konec, tohle to je detail jedné z těch soch, který vlastně je čistý glitch,
a dosáhl jsem tohoto výsledku díky 3D technologiím, které jsem využil, dále vysvětlím. Tak tedy půjdeme od začátku. Sehnal jsem si staré sošky, které můžete potkat v antikvariátech, na blešácích, u babiček. Udělal jsem si výběr, které se mi vizuálně tak nějak zdály. Tyto sochy jsem si naskenoval pomocí 3D skeneru. Budu uvádět příklad na jedné ze sošek a bude to můj oblíbený muzikant. Máme klasickou sošku, keramickou. Po fázi 3D skenování využívám první program. Můžete vidět vlastně renderovanou verzi, náhled, a to tmavé, to je velmi hustá síť. Tohleto, kdybych chtěl poslat už nadále do 3D tisku, nejde to, musím vytvořit formát, respektive exportovat ve formátu STL. Abych to jenom tak laicky vysvětlil, formát STL může, nemusí zjednodušit tu síť, vytvoří takzvané polygony. Jsou to maličké trojúhelníčky, ze kterých se složí celá socha, super, můžu tisknout. A právě v této fázi export STL jsem začal glitchovat já. A to je ono, to je to gro všeho, to je kód, hexadecimální, jak jsem se dozvěděl, šestnáctková soustava, a v tomhle to jsem pracoval. Ten formát STL, tu funkci převod na STL, respektive export STL, jsem si otevřel v jednom textovém editoru, vyšlo mi tohleto, a po vzoru zkušených glitcherů a grafiků, jak oni to dělají, tak jsem přepisoval, vkládal jsem sem drobnou chybu. Buď přepisem písmenka, nebo přepisem jedné číslice. Původně jsem toho chtěl přepsat hodně, zjistil jsem, že je to tak velká chyba, že jsem byl rád, že když přepíšu jedno číslo, že jedenkrát z 200 pokusů to vyjde. Oni ti glitcheři, já jsem kvůli tomu, byla to obsáhlá e-mailová korespondence s lidmi, kteří tomu rozumí, a já jsem sochař, já nejsem informatik ani programátor, a ti mi doporučovali, proč to dělám ručně, proč si na to nenapíšu program, který mi ty chyby bude v tom generovat, automaticky po kliknutí mi vyjde nějaký výsledek. Nedokázal jsem to, nejsem programátor, takže pěkně, ručně jsem přepisoval, zkoušel, filtroval jsem tím tu původní sošku, a občas to vyšlo, ale když to konečně vyšlo, tak vzniká tohleto. Tohleto už je vlastně v dalším programu, v kterým je přímá příprava protisk. Všechno, co je červené, je velká chyba. Nevěděl jsem původně, jak se toho zbavit. Je to vlastně netisknutelné těleso. Ono to není těleso. Ono je to všechno jenom poskládaná plocha. Takže jsem nevěděl, co s tím dělat. Pokud chybí třetí osa, není hmota. Udělal jsem to jednoduše, použil jsem funkci, která to vlastně obalí takovým prostěradlem. Něco jako, když máte ducha, kterého nevidíte, ale když přes něho přehodíte to prostěradlo, tak ho konečně uvidíte. A to je on, vzniká hmota, a já zrovna přejdu k 3D tisku. A tady je výsledný 3D tisk. Je stejně velký, stejný formát jako původní keramická soška. Pro srovnání. A je to super, mně se to strašně líbí, ty bezprizorní polygony, jak tady vystřelujou. No já jsem byl úplně nadšený v první fázi, ale nebylo to vůbec jednoduché, ani potom, ani ta postprodukční práce, celý se to musí napouštět, je to ze sádrového kompozitu teda. Tak to máme muzikanta, já ho teďka už jenom překlikám, tady je druhá věc, to je takzvaná rodina, ty sošky jsem si pojmenoval podle původních sošek a těm původním soškám jsem ty jména vymyslel, protože jsem nevěděl, jak se jmenujou, ale tady máme rodinu, rodina pro srovnání. Z různých stran. Jo, a ještě hodně tohle toho, nám se třeba, měl jsem problémy s naší 3D tiskárnou, takže tohle to jsem dával jako zakázku do jiné firmy, kde vznikl, protože když člověk pracuje s chybama, tak jsem si všiml, že ty chyby se docela množí i jinde, takže tiskárna udělala taky chybu, kde vznikl tady tenhle ten šedý pruh, a je to spíš taková technická analogová chybka, kde nejspíš zapomněli zajet novou tiskovou hlavu. Tady další obrázek, klečící žena podle původního originálu.
Já tohle zase tak rychle jenom překlikám, omlouvám se, ať je třeba ještě čas na otázky. Česající, což je na téma oblíbená, říkám sasanka. Tak, to by měly být všechny čtyři. Následně jsem to prezentoval, na své bakalářské práci jsem neprezentoval takhle tak jednotlivé rozdíly, neukazoval jsem ty původní sochy, přiznal jsem je, ale prezentoval jsem samostatnou věc, samostatný ten vykódovaný glitch. Přeběhneme sasanku a máme to. Není to fotografie přímo z bakalářských prací, je to jenom dokumentační fotografie, byla práce prezentována takto na čtyřech soklech, abych to divákovi co nejvíc zjednodušil a nedával to do nějakých zbytečných kompozic a ještě to nedělal složitějším, než to je. Zakládal jsem vyloženě na vizualitě věci. A myslím, no, ještě vám řeknu, setkávám se často, asi jako každý umělec, s otázkou, proč to dělá, proč to děláš a k čemu je to dobrý vlastně. Dělám to, protože mě to baví a protože to chci dělat. A k čemu je to dobrý, jak bych to na to si může odpovědět každý sám, k čemu je umění dobrý, protože to bychom tady mohli být fakt dlouho. Děkuju za pozornost. Taky děkujem. Dvě otázky už padly, ještě jedna se sem může vejít do tohohle prostoru, tak jestli chcete se kdokoliv na cokoliv zeptat. Dělal to už i někdo jiný, nebo jste první? No, já jsem to právě hledal a nenašel. Navštívil jsem poměrně nedávno festival, který jsem v Linci, jmenuje se Ars Electronica, trvá tam už 20 let a zabývá se poslední dobou i podobnými věcmi, ale ani tam jsem opravdu nic takového nenašel. Našel jsem tam jeden, kde to přímo nazval glitch, ale byl to takový pseudo-glitch, bylo to jenom takové modelování v počítači, takže jsem s tím rozhodně nesouhlasil a nesetkal. Já tomu sám říkám, jako je to takový princip zhmotnění tmy a nikde jsem to teda zatím nenašel, ale neříkám, že to neexistuje. Špatně jsem hledal třeba. Tomáši, díky moc. Jdeme k architektuře. Poprosím Norberta Obršála, aby se ujal mikrofonu. Dobrý večer. Jo, tak já jsem měl zadání jako parcelu a já jsem se na tu parcelu pokusil navrhnout obyčejný dobrý dům. A teďka vám vlastně ukážu, jak jsem se o to pokusil. Tak nejdřív obyčejný dobrý dům by měl být asi realizovatelný, tudíž by měl dodržovat normy a fyzické zákony a určitě by měl počítat s nějakou ekonomickou realitou, takže jsem pořád přemýšlel nad tím, že se musí najít nějaký investor, který do toho bude chtít investovat a bude chtít na tom vydělat. A investoři většinou postupují podle jediného vzorečku, který, že peníze jsou metry čtvereční. Takže čím víc metrů čtverečních z pozemku vytěžíte, tím víc vydělá. Což na tom není nic špatného, ale je špatné, pokud je to jediné kritérium, podle kterého stavíte dům. Takhle třeba vypadá okolí mé parcely a domy, které si myslím, že byly postaveny podle toho jediného kritéria, kdy tady máme Interspar, obchod, který naprosto nerespektuje jakýkoliv okolí, dům, který nerespektuje výškovou hladinu okolních domů, dům, který se do ulice otáčí oknama od záchodu a dům, který například má úplně jinou barvu fasády než ostatní domy, takže to jak kdyby nezapadá do toho. Takže abych se vyhnul tomu, aby můj dům zapadl do okolí, tak si je nutné započít další kritérium, kterému říkám charakter. To znamená podívat se na okolí parcely, na domy, jak jsou postavené, jak vypadají, z jakého principu vychází. Takže to dole, tady tohle to je moje parcela, je to čtvrt bloku, takže docela velký pozemek. A jak vidíme, tak v okolí mé parcely se nachází domy z 19. století, protože to byla původně německá čtvrť Josefstadt, dneska dnešní Cejl, to je ulice Bratislavská. A ty domy mají na první pohled nějaké specifikum, mají podobnou výšku, jsou nějak měřitkově zasazené, takže třeba vidíme, že na mojí parcelu by se vyšlo hned několik těch domů, takže nemůžu navrhnout nějaký obrovský dům, aby
tam zapadl. Další věc je, že jsou ty domy nějak výškově členěné, takže třeba i parter, korpus a střechu jsou nějak dělené mezi patrama římsami a například mají i jinou výšku pater, takže třeba parter má větší světlou a konstrukční výšku než obytné patra. Další věc jsou okna, ty jsou obzvlášť v historických domech zrádné, protože co nazýváme okno, protože to, co proniká dovnitř světlo, je vlastně jenom tady tahle část, že jo? Ale když se procházíme po ulici, tak to okno vnímáme i s tím rámem okolo, s tím zdobením. Takže pokud bychom skopírovali jenom ten velikost toho okna a dali na náš dům, tak bude vypadat směšně a musíme proporčně k tomu přistoupit. A poslední věc, taková nejzajímavější, byla pro mě a nejvíc charakteristická pro to okolí, byly dvory. Když člověk se pochází po té ulici Bratislavská, tak z ulice vidí průhledy do dvorů těch domů, takže se vidí, co tam děje. A například jsou takové dva, jsem to tak procházel a našel jsem takové dva typické druhy těch dvorů, jak se vyvinuly. To byl druh, teda dvůr obytný, kde třeba děti hrali fotbal a se tam jako žilo, a dvůr, který se vyvinul spíš nějak pracovně, kde tady je dílna, pracuje se tam. Zároveň je zajímavé, že ty domy se do těch svých dvorů otáčí jinou fasádou, než do té ulice, že do ulice mají většinou čistou fasádu a do těch dvorů mají pavláče, což taky můžeme nějak zohlednit při tom našem návrhu. A dobrý dům by měl mít vždycky něco navíc, takže jsem se snažil přinést pro to okolí věci, které by pomohly těm lidem, co tam bydlí. Takže například, když ten můj pozemek se nachází na nároží, tak jsem tam viděl různé lidi, jak se potkávají se sousedy, zastaví se, takže vytvořit tomu podmínky, podpořit to, co tam už je, a vytvořit nějaké místo pro zastavení se. A tohle je fotka z Kodaně, jsem fotil já. A důležité také, když stavíme dům ve městě, je vytvořit živé místo, tak aby ten dům žil 24 hodin denně, protože pak se tam lidi cítí bezpečně, když tam jsou lidi, takže prostě kombinovat bydlení, protože lidi bydlí v noci, takže tam někdo je přes den, ať tam jsou obchody a administrativa, ať to prostě to místo žije, ať se tam lidi nebojí chodit. To jsou věci, které jsem zohlednil při mém návrhu obyčejného dobrého domu a teďka vám ukážu, jak jsem se pokusil aplikovat na ten můj dům. Takže se to, můj pozemek se vlastně nachází na té nárožní průluce. Je to celé tohleto velké. Když to zaplníme obyčejným doplněním bloku, tak máme hodně metrů čtverečních, ale nerespektuje to všechny věci, které jsem předtím ukázal. Další věc je, že naproti mému pozemku se přímo nachází dětské divadlo Radost a asi by nebylo vhodné, když skončí představení a lidé se chcou třeba ještě pobavit, aby měli nějaký předprostor, aby prostě neměli 2 metry široký chodník a aby mohli někam jít a zastavit se, povídat si a nemuseli se bát, že přejede auto. Zároveň, takže vlastně ustoupení od té uliční čáry, vytvoříme nějaké místo pro to zastavení, můžou tam být v parteru obchody a vytvoříme předprostor tomu divadlu. Zároveň to je i to, když to nevypadá, ekonomicky výhodné, protože ustoupením od té uliční čáry více prosvětlíme ty byty, takže ty byty se budou lépe prodávat, než když jsou zastíněné okolními domy. A samozřejmě tohle je pořád velká hmota, velký dům, který by tam asi nezapadl. Takže jsem hledal způsob, jak to vlastně rozdělit a všiml jsem si, že vlastně vzadu je velký dvůr, který je opravdu obrovský, když to srovnáme s dalšími dvory a asi něco postavit. Takže jsem zkusil aplikovat tu charakteristickou věc pro to okolí a rozsekal jsem ten přední dům průchody do dvorů a vzadu postavil ještě jeden takový vnitřní dům, zbyty. Takže kdyby ty 4 hmoty vymezují 2 dvory a člověk, když jde a stojí na tom náměstí, tak vidí přímo do toho dvoru, co se tam děje. Takže to jak kdyby navazuje na to okolí. Výškové zasazení těch hmot, srovnání, ať to prostě sedí s římsami okolních domů. Zadní ta hmota je nižší, ať má takovou formu jakého přístavku. Ty dvory jsou o 1 patro vyvýšené, pod ním je parkovací stání a díky tomu, když tam člověk na tom je, tak má víc světla. Že to je víc prosvětlené, než to je jako hluboké. No, takže tímhletím mým návrhem jsem vytvořil takové 3 prostory. Hlavní veřejný prostor náměstí, jeden dvůr, ten fialový, to je takové pracovní atrium, kolem kterého budou
seskupeny kanceláře a ten zadní dvůr bude obytný, kde kam můžeme pustit děti a nemusíme se bát, že někdo unese nebo se jim něco stane. Jo, tohle to je to míchání těch funkcí, že vidíme, že tam se snaží dát co nejvíc věcí a ten dům žije, že úplně nahoře je bydlení, je tam nejvíc světla. Administrativa se skupuje kolem kancelářského toho zeleného atria. Do toho náměstí jsou obslužné funkce jako obchody, kavárna, ten parter, vzadu jsou odstavné parkování pro rezidenty. A teda, jak to nakonec vypadalo, tak to je ten výsledek toho náměstí. Domy jsou, působí to jako tři domy, i přesto, že to je vlastně jeden dům, spojený s tou zadní platformou. Má to nějaký charakter, je to dělené vertikálně římsami okna. I když je jasné, že to vzniklo někdy nedávno, že to není z 19. století, tak to prostě vychází z těch principů, aby to nebyla vesmírná loď. Tady je pohled na pracovní atrium, je tam takový zelený květináč, kde když člověk pracuje v kanceláři, si může sednout s počítačem nebo na někoho počkat. Je to přímé propojení s těma kancelářema. Tady obytný dvůr, ten zadní, kde to je pohled před zahrádky. A tady vidíme, že ten dům má vlastně do těch zadních dvorů balkóny, aby to připomínalo ty pavlače, aby ti lidé tam jako skutečně žili. Tak to je všechno. Nakonec fotka modelu. Děkuju za pozornost. Děkujeme vám, Norberte, za krásnou prezentaci. Chcete se někdo Norberta zeptat na něco k Cejlu? Nějaká otázka? Dobře, nechme to působit vizuálně. Díky moc ještě jednou. A dostáváme se k fakultě strojního inženýrství, kterou dneska večer reprezentuje Pavlína Trubačová. Takže dobrý den, mé jméno je Pavlína Trubačová a dnes bych vám ráda řekla něco o rapid prototyping technologiích a jejich využití pro výrobu implantátů. Rapid prototyping technologie, to zní složitě, ale v podstatě dneska už jsme slyšeli něco o 3D tisku a zde se jedná o 3D tisk, ale z kovu, říká se tomu aditivní technologie. Tak já bych se nejradši ještě představila. Já vlastně studuji obor, takový zvláštní obor Industrial Engineering na Fakultě strojních technologií, který je spojený s Francií. Vlastně celý loňský rok během zpracování mé bakalářské práce, tak jsem ji zpracovávala po večerech ve Francii. A vlastně double degree program je specialitou toho oboru Industrial Engineering, to znamená, že studujeme třetí ročník a pátý ročník ve Francii. S rapid prototyping technologiemi jsem se poprvé seznámila v druhém ročníku bakalářského studia v podobě 3D tiskáren z plastů a na to jsem vlastně navázala hlavně výrobou kovových součástí na měsíční stáži v Norsku ve firmě Sintef a během své bakalářské práce jsem spolupracovala s firmou Missan v Lysé nad Labem. Tak, co jsou to rapid prototyping technologie? Vychází se ze 3D modelu součástí, který máme tady na levém obrázku. Vždycky součást nejdřív musíme připravit pro výrobu, to znamená, musíme ji nastavit ve stavební komoře, připravit podpory, které budou držet součást a potom ji převedeme do modelu STL a připravíme ji na laserové spékání, kterým jsem se nejvíc zabývala. Můžeme spékat různými druhy energie. Zde máme obrázek vlastně laserového spékání. Spéká se kovový prášek vrstvu po vrstvě a tím dosáhneme finální součásti. Tam vidíme vyrobenou součást i s podporami, které se následně lehce odlomí. Tak, zde máme takové schéma rapid prototyping technologií. Tady je směr vlastně zásobníku prášku, který je nanášen na matrici, laserem je spékán z vrchu a potom, co je vrstva spečená, tak se součást posune dolů a nanese se nová vrstva prášku. Tak, jaké jsou výhody rapid prototyping technologií pro výrobu implantátu? Tak především
normální implantáty, všechny, co mám tady přinesené pak na ukázku, tak jsou vyrobené CNC obráběním, ale CNC obráběním nemůžeme dosahovat komplexních tvarů nebo porovitých struktur, mřížkovitých struktur a nových funkčních součástí. Například tady tato kyčelní stopka. Při rapid prototyping technologií můžeme tuhle tu část udělat porovitou nebo mřížkovitou a při spojení s kostí kost může vrůstat do implantátu a je lepší rozložení zátěže a lépe implantát vlastně drží. Není důvod další reverzní operace. Jo? Těmito technologiemi dosahujeme také výborných materiálových charakteristik součástí, mechanických vlastností a můžeme používat biokompatibilní materiály. Tyto součásti jsou vyrobené z titanu, obrábění titanu je velmi složité, proto je třeba i výhodné použít rapid prototyping technologie. A hlavně rychlost výroby a efektivita výroby. Na pravém obrázku můžete vidět asi 30 takovýchhle stopek na jednom platu a je docela rozdíl, jestli budeme za stejnou dobu obrábět jednu součást, anebo jich 30 vytiskneme za stejný výrobní čas. Například kolenní implantát těmito technologiemi stojí jenom $60 výrobní cena. A největší výhoda výroby implantátu je personalizace implantátu na pacienta. Takovéhle standardní implantáty mají vlastně čísla. Takže když pacient si může vybrat mezi 4 čísly standardních implantátů, když mu nesedí na kost, tak doktor musí osekat kost, aby to tam vešlo. Když použijeme rapid prototyping technologie, oskenujeme kost nebo děláme magnetickou rezonanci, tu vnitřní plochu, teda vnější plochu kosti dáme na vnitřní plochu implantátu a můžeme bezbolestně nebo méně bolestně implantovat náhradu. V mojí experimentální části jsem se soustředila na studování parametrů při výrobě, protože stroj můžeme měnit třeba výkon laseru, skenovací rychlost, tloušťku vrstvy a další různé parametry. Takže já jsem studovala selective laser melting metodu, to znamená, že spékáme laserem a tedy vliv technologických parametrů na konečnou kvalitu součástí. Poprosila jsem firmu Missan o pomoc při výrobě vzorků. Použili jsme Concept Laser, což je jeden z těch laserových spékacích systémů a stroj M2 Cousing. Materiál byla korozivzdorná ocel, protože titanové slitiny jsou velmi složité na výrobu, musí se používat argonová atmosféra a pro tu firmu by to nebylo výhodné. Tady je návrh mých vzorků. Já jsem navrhla jenom jednoduché krychličky 5x5 mm, vždycky v různých řadách. Každá řada byla vyrobena jiným výkonem laseru, který se pohyboval od 50 do 190 W. A dále jsem studovala vliv sklonu horní stěny té krychličky na kvalitu součástí. Tam jsou na pravém obrázku, už můžete vidět vyrobené součástky s podporami, které jsou ze spodu. Ty se pak odlomily. Takže tady je vidět jenom, jaké parametry se měnila. Výkon laseru od 50 do 190 W. U 90 W mám hvězdičku, protože to je předepsané výrobcem, jaký se má používat. A sklon součástí prvních pětých bylo tedy s nulovým sklonem a pak po 15 stupních. Skenovací rychlost byla konstantní a tloušťka vrstvy též. Vyhodnocování vzorku. Já jsem to vyhodnocovala na hodně parametrů. Nejprve nosný podíl materiálu, pak střední aritmetická úchylka, pak tlakovou zkoušku, zkoušku tvrdosti dle vykrse a také rozměrovou přesnost. Jenom pár parametrů vám uvedu výsledky, protože aby to nebylo zdlouhavé. Takže nosný podíl materiálu. Tady máme dva obrázky. Jeden vzorek, který byl vyrobený 50 W a druhý 190 W. Na tom prvním můžeme vidět velké množství, ten vlastně povrch, ta drsnost toho povrchu, je tam velké množství výstupků, prohlubní. Ta křivka na pravé straně, to je nosná křivka, když je ve svém střední části víc skloněná, to znamená, to je právě vliv těch, velký, těch výrůstků a prohlubní, a když
se dají dvě součásti do kontaktu, tak to se sedře a opotřebení je vlastně rychlejší, takže životnost součásti je kratší. Na rozdíl od 190 W, tam je pěkně rovnější ve střední části a proto tam, když se opotřebovala součást, tak má delší životnost. Z hlediska drsnosti neboli střední aritmetické úchylky, první graf to je jenom rychle, že s vyšším výkonem laseru klesá drsnost, takže je lepší pro vyšší výkon laseru a jenom druhý graf to je rychle sklon 15 stupňů červeně a modře 75 stupňů. To bylo docela zajímavé, že pro vyšší sklon byla lepší drsnost. To mě docela překvapilo. Zkouška tvrdosti dle Vickerse. Tady byl problém u vzorku, nebo naměřila jsem hodnoty, které po převodu byly nižší než uvedená tvrdost materiálu. V podstatě se to tvářilo krásně, ale když jsme do toho tlačili, tak se to rozpadalo. Takže po konzultaci s firmou jsme zjistili, že oni měli opravdu špatné nastavení stroje, o kterém nevěděli a museli to opravovat s konzultací s Německem a zrovna včera jsem měřila nové vzorky, které vycházely podstatně lépe. Na závěr, konkurenceschopnost SLM nebo Selective Laser Melting technologií pro výrobu implantátů, já si myslím, že je velmi dobrá z hlediska těch komplexních geometrií, mřížkovitých struktur, můžeme vyrábět spoustu implantátů, dentálních, dolepky, koleních, skoro všechny implantáty. Moje další fáze mé práce je vlastně zkoumání únavových vzorků, to je jenom takový rychlý úvod, tady mám taky ukázku, to jsme vyráběli na mé stáži v Norsku, takhle se to vyrábělo vpravo, obrábělo a teďka už to čeká jenom na zkoušku. Já vám moc děkuji za pozornost a jestli máte nějaké otázky. My děkujeme také, Pavlíno, bylo to v neuvěřitelném tempu, tak teď, když můžeme vydechnout, chcete se kdokoliv na cokoliv zeptat. Tomáš. Pardon, vrstva spékaného prachu v největší jemnosti je jak To záleží široká. Na materiálu. Záleží na materiálu, tohle to bylo hodně jemné, tam bylo vlastně 25 mikrometrů, nebo 0,0025, takže tam to záleží opravdu na materiálu, ale toto je takové optimum a těch 20 mikrometrů je nejméně. A ještě můžu takovou rychlou. No. A vy jste říkala cena koleního implantátu, nevím přesně, jak velkou hmotu si pod tím představit. Říkala v podstatě takovou hmotu... Jo, takhle. A říkala jste... Toto je sice kyčelní. Ta hmota nebo ta plocha je v podstatě podobná, jo. Protože u kolena máte jak spodní část, vrchní a ještě stopku. Takže... A ohledně toho říkala jste $60. $60. Já jsem se právě ptala v Norsku. To je velmi levné. Teda. No, já jsem se právě, taky mě to zajímalo, já jsem se ptala vlastně toho mého tutora a ten říkal, to je $60. Jak prach, jak stroj, příprava, všechno. A když si vezmete, že těch kolenních implantátů na to plato můžete nasázet, kolik chcete, za stejný čas, stejný peníze v podstatě, pak už je to ta přidaná hodnota. Děkuju. Podezřívám Tomáše, že chce nějaký glitcher do implantátu. Radši ne. Děkuju moc. Nutno podotknout ještě, že měl jako osmý vystoupit Jakub Semerák z Fakulty informačních technologií, který bohužel přišel o hlas. Doufáme, že ne trénováním prezentace. Tak, teď jsme už na konci. Studenti mají odpracováno. Přebíráme iniciativu my, publikum. Co nás čeká? Máme zhruba 15 minut na to, aby jsme investovali ty kuličky, které jsme dostali při vstupu, do jedné tady z těch projektů. Jo? Můžeme si to promyslet, který z těch projektů nám připadá nejzajímavější, který získal naší důvěru a podle toho, kolik do něj chceme investovat kuliček, tak tamhle jsou připravené nádoby, tak jich tam vpustím přesně počet, který chci. Máte k tomu radši i seznam jmený, můžete se ještě během následující čtvrt hodinky kdokoliv na cokoliv prezentujících zeptat, tak aby vaše rozhodnutí bylo co nejlepší. Určitě se u toho taky občerstvěte a zhruba za 20 minut bychom se tady potkali k vyhlášení, kdo
získal největší důvěru. Děkuju moc za pozornost.